Pane, jo, prostě. Pánové, zaprvete obsah! Postřeli! Vybíhá ven! Havrané, pojďte, nedá! Beri, pojď! Jak mohl být odchodíte hráč stál tady za toho zadu? Ne, vy tam byste, vy to. Ne, to bysme si všimli, ne? Prostě udělal to nebo hrabaně, že jo? Měl buď roztáhnout ruce, nebo ta, a tak nemusel mít, protože... Pošívejte se hezky. Podívejte. Naspá, naspá. Ne, ale tak jako... Dobíhej tam! To byl podle mě naprosto přesně za to roztáhnout. Ještě by čel, tak jim mohl hrát jenom dvouce. Předěj! Máš jenom dobře něco opět. Ty vole, kurva, co čekáš? Na druhou stranu, že si to, na druhou stranu, že si to velká, velká odvaha a přesnost toho dolečí, že takhle často to je. To jo, jako... Takže to penalty se normálně píška dala a JP se jako, jaký moďák by se bál, takže z toho a to nebyl.